Snad již v únoru letošního roku dojde k prohlášení Kinšperského betlému, který se nachází v místním kostele na Nanebevzetí Panny Marie za kulturní památku, díky čemuž by se mělo usnadnit schánění peněz na jeho záchranu. Betlém se 70 renesančně barokními figurami zakomponovanými do přírodní scenérie orientální krajiny je unikátní ukázkou práce podkrušnohorských řezbářů. Tato jedinečná památka, kterou se během posledního roku podařilo dostat do povědomí širší laické i odborné veřejnosti, je přitom starší, než se původně myslelo. Památkáři ze vrubnou prohlídkou zjistili, že většina figur nepochází z poloviny 19., ale již z 18. století. A podle magistry Drncové z Plzně, z památkového ústavu státního, tak dokonce některé prvky jsou z roku 1680. V současné době se ale betlém nachází ve velmi špatném stavu. Řada vzácných figur je silně poškozená a původní barokní stavby a domky dokonce musely kvůli značné zchátralosti zůstat uskladněny ve farním depozitáři. Betlém je přitom ojedinělý nejen svojí uměleckou a historickou hodnotou, ale také díky své tradiční barokní kompozici, kdy v průběhu liturgické doby vánoční dochází ke změnám zobrazeného výjevu. V baroku si lidé rádi hráli s obrazem, tedy s prostorem. A tak tam se dochovalo narození páně, tak jako vidíme dnes. 6. ledna přibudou tři králové, klanění tří králů, a následně za pár dní na to, podle čtení evangelia při mši, bude změna a bude útěk do Egypta. Takže tři králové se obrátí jakoby zády k Betlému, k jesličkám, a jezulátko bude posazeno na oslátko a v doprovodu Panny Marie a pěstouna páně svatého Josefa bude emigrovat do Egypta. Díky prohlášení Betléma za kulturní památku by se na jeho záchranu mohlo podařit získat státní příspěvek z prostředků Ministerstva kultury. 80 000 by ale na rekonstrukci, která má podle odhadů stát zhruba 400 tisíc korun, měl přispět také majitel Betléma, tedy místní římskokatolická farnost. Ta ale v současnosti takto vysokou částkou nedisponuje a proto v případě souhlasu státních institucí uvažuje o vyhlášení veřejné sbírky. Farnost přitom počítá s tím, že Betlém by se měl po ukončení rekonstrukce stát významnou turistickou atrakcí a tudíž být podobně jako například Betlém Třebechovický přístupný celoročně.